Pojď potichu. Edi, co? Ty, co děláš, jako běžný už se postele? Mázej! Žereš. No jasné, postav se, že. Edino! Co tam děláš, ty postro? Edi, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem, jsi špeku jeden. Pojď sem, jsi špeku jeden. A nežer ten postav. Edi. Ne. Ne. Nemůžeš jít postav. No. Co tam kradeš, ty foro? Co ty to tam děláš, ty koza hlupata? Už jsi hodná?